já se na televizi moc nedívám, člověče. Na zprávy no prosím tě, to tam teď podávají celý měsíc. Jo. Co v té televizi je z přírody a ty historické, to jsem všechno viděl. To zprávy vidět nemusím, protože to, co tam ty Němci žvejkají naši, to nepotřebuju. Tak Kájo, prones taky nějakou řeč. No? Něco řekni! Co bych ti měl povídat, prosím tě. Vy to nakecáte dost, já neposlouchám. Kdybych ti měl říct, musel bych ti lhát, no. Ono tam tornádo roznese na kopitech, počkej, na té Moravě. No to tornádo. Já jsem viděl ty lovci, ne? To je strašný, člověče. Neumím si to představit, že... Jo, když si vemeš, tak si člověk říká v té Americe. Tam je to ještě lepší. Ale no, protože tam jsou ty baráky ze dřeva, všechny, to je všechno dřevěný papír. Když jedeš stejně na Veselí, tam byly takhle po levé straně velikánský topoly, tak ty jsou oblíbený to samý. A kdyby si šel ke kasárnům, tak ty břízy, to je to samý. Mě to překvapilo, jak tady, co tady bylo stromů teda. U nás v ulici jezdili popelnice po silnici. A v těch Suroměřicích tam vyřezávali ještě hasiči dneska, teda u toho. Jo, ale to je no, tady po cestě, když jsem teďka z Budějic, tak taky občas... No, ten Melín zavřeli prej a tam jsou ty stožáry velký, velmi vysoký. To spadlo, to jsem viděl. Všechno bylo zlámaný. Hele, ty seš teda Budějčák teďka, jo? Rudolfovčák. Milá Janičko, je to ojedinělý úkaz, že nás, muže, kteří po tobě jeli, tady vidíš oba dva najednou. Toto je Kája, toto je Pavel. Já po tobě jedu Ford. To je jasný, že? A právě proto je to, dejme tomu, že tomu řekneme soutěžní odpoledne. Vidíš nás oba dva a teď já tě poprosím, pust si to a oboduj Káju nebo mě. Kdyby si měla tu možnost si teď vybrat, koho z nás bys asi vybrala? Káju nebo mě? Takže Kájo, Janičce zamáváme. Čau, ahoj, hezkou dovolenou na Šumavě. Janíčko, já ti radím, ani jednoho.